Co všechno v dnešním díle uvidíte? Okay. Jsme vybrali. OK. Tady jsme též už byli, ty vody se. Jej! Jsi spadl do lavy? Jo. Čau, tady tady je Michal a Leny. Nazdarek, zdarek. A vítáme vás u 6. dílu naší survival série, klasického survivalu. A co v dnešním díle budeme dělat, tak chceš to říct? Já to řeknu, tak dneska postavíme Nether portál. Ano. Budeme se podívat do Netheru, ukážeme vám, co se tu změnilo od minulého dílu. Celkem dost se tu změnilo od minulého dílu. A to je asi všechno. To je minulý díl, jsme natočili asi před hodinou a půl, takže vám ukážu, co jsme tady zatím udělali. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pořád úterý, 26. července, teďka je 3:44 odpoledne, tak stopky běží a můžeme teda asi natočit, já jsem na tímto FOHčko. Jinak jsme enchantovali. No spíš on je enchantoval. No, tak jsem si udělal Sharpness 2 meč s knockbackem, takže tak. A jmenuje se Lennyho uchvatný meč. Pěkný název. Tak a takže tady jsme teda dole, tady vidíte, co jsme teda zvládli. Od minule jsme s tou věží docela pokročili, jak vidíte. Byla teda takhle. A tady je Lennyho projekt, o který jsme mluvili taky v minulém díle už. A co to je, a jak to připomněl, je to teda ten kamenolom. A tady toto, jak vidíte, tak to povede až dolů na souřadnice 11. Jo. Na výšku 11 dolů. No, a takhle vypadá ta věž, já vám ještě takhle ukážu, jak vypadá. Nemáme sklo, takže proto tam ještě nejsou ty okna hotový. Jak já nevím, jaký tam potom budeš ti dát sklo? Tenký nebo klasický? Asi tenký. Jo, že se leje. Takže, chceš být první, co tu za postaví nedobytný kámen? počkej. Tak. Tak jo, takže položím to základní kámen. A já to dostavím. Tak, já to zapálím. Jo, by to přesně vyjít. Máš ho? Takže, pojď od toho. Hle, a tu bychom mohli udělat nějakou chodbu potom. Jasně, počkej, já se dám na Skypeu nerušit. Tak, a nerušit. No, vlastně, tady ta věž bude průchozí i ze hradu, že? No. No, tak to můžeme jakože do hradu. To je dobrý nápad. Tak jo, tak zapaluju, jo? No. Bum, a nic. Jak se smál. Takže počkej, takže kontrola. Brnko, máš? Mám. Jídlo. Mám. Máme. Vodu nepotřebuji, meč mám, počkej. Bloky, máš nějaký bloky? Ne. Tak jdeme ještě pro bloky. Já jim venku je bouřka. Takže jdeme ještě pro nějaký bloky, asi kobl vezmem, ne? Asi jo, já si vezmu hlinu, toho tu je dost. Já si vezmu takhle třeba dva taky koblu. A uvidíme, kde se narodíme, ty. Jsi zvědavý, kde se narodíme? No. Jak? Se zavírej ty dveře. Je zaplata? Teď jsem to chtěl. A počkej, no, nejdeme se pro mě vyspat? Ne, mě nechceš. Tak můžeme. No, abychom tu nepřišli. Tak, no, Nejdem. Já ho beru. O. Jo si. Tak, až mi jde.
Počkej, proč jde spát? Aha, ty jsi dal den. Já jsem nedal den, já jsem vypnul dešť. No. Nebyla noc. A tak proč si myslíš, že monstra jsou ve dne? Ne, jak hlavně jsme na bouřky, až je to klesou jako kdyby byla noc. No, takže... Za bouřky. Se najím. Já taky. A připravím si do ruky meč. Tak, já počkám, že jdu sport, ne? Ty už tam jsi? Jo. Jak to vypadá? A jako celkem to tu je, jako taková dobrá místnost. Ukáž? Ah, už jsem tady konečně. Mhm. Co tady dole? Oh. Ale tohle to, no, to můžeme vzít, ale jakože kdybychom dělali ten Nether Hub později. No. Tak to asi uděláme nějakým způsobem, ne? Jasně. Počkej, tam a do jakého tvaru jsi to chtěl? Nevím, na konečný tady mám kostku. A chodby, že z toho prostě vedou na čtyři strany. Čtyři základní chodby. Jako to jo, ale tak my bychom to mohli udělat taky šesti, jakoby úhelník. Šestiúhelník. Jasně. A jak máme tu věž, akorát zvětšit. Aha. A každý potom bych se odtýpadně toho portál přesunul, by byl nějak uprostřed třeba. Místo tohohle. No jo. A tak to by se ti ve světě zrobil nový, ne? Já mám pocit, že ne, než by to bylo takový kousíček, ne? Nebo ne? A nevím, to bychom tu nějak srovnali. Jasně. Ale ten... Jdeme těžit? Jo, jdem. Počkej, já se tady podestám nějaký ty bloky teda. Já bych, že to můžeš těžit rukou a je to jako rychle. To je dobrý. To pak. Hm. Byl si tou bouřkou. Budem těžit kvarc, ne? Jo. Počkej, jak já jdu začít cestu a co je ztratíme. Nebo si jdu vyskynovat, on jsou řadnice. Sorry. Vladě. A na co? Já to tady nebudu potom hledat půl hodiny. Ale jako kvarc, na co těžit? Sice levly, ale stále jak to nebudem postavit s tím? Komparátory. Že co? Komparátory. Komparátory z toho budeme stavět. Komparáco? To je náš komparátor? Ne. Aspoň nějaká novinka. Tak to ti potom ukážu, co to je. Víš, ale věř mi, kvarc, na to hodí. Ať se to hodí do středověku. Jakoby. A ne, tady to je na redstone, komparátor. Jo, to je to, to... Takový to druhý tý, druhý tý repeat. Ne, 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 ne. Smoříš. Žiješ? Žiju. Neschoříš? Schořím. To by bylo dobrý. Prý, žiješ? Žiju. Schoříš? Schořím. Uf. Přestalo to. Kolik ti to ubral? Tři srdíčka. Zůstali nebo ubral? Ubralo. Aha, tak mají moc. To je bacha. To je takový prout velký. Hmm. Tak mě je prout. Se můžeš vyškrabat nahoru, já jsem to udělal ty. Jasně. Tak, je má asi tady doleva, ne? Tam to vypadá, že by něco bylo. Vane, kudy chceš jít? Nechceš jít. Já tu těžím ten kvarc. Jo, to jo, a teďka, až to vytěžíme. Nevím, někam půjdeme. OK, tak já jdu někam. Někam třeba doleva. Já jdu za tebou. Ok, já tady jdu jenom pro glowstone. O, láva. Jdu tam. Takže souřadnice máš napsané, jo?
vyskrinovaný. Chytej ještě tak dole ten ghostone, prosím tě. Tam nejsem tečkom. Aha, tady jsi. Já tu těžím kvarc, kousek. Od tebe. Nevidím tě. Pak tě snad najdu. A tak mohli bychom zase někdy jít třeba těžit do dolů našich. Jasně, tak. Můžem. Tak teďka jsme v pekle, dneska bych měl díl v pekle. Co ty na to? Sebral jsi tam něco? Jo. Kolik už ho máš? Glowstone? No. Skoro stack. Pěkně, já mám už přes tak stack a půl. To bychom mohli používat na lampy. Já budu z toho lampy přímo z toho udělat. To by šlo, ne? Bez toho lampy. Co ani? Nevím, ještě. Tak. Počkej, se oposunu tohleto. No, dobré. Tak to tady však prostě vytěž, já se zatím pojádám dál. Mě za chvíli praskne krumpáš, takže já nic těžit nebudu teď. Jaky? Kasta tady slyším. No, nevidím, počkej. Kastík tady někde. O, té lávy. Hodně lávy. Počkej mě, prosím tě. Čekej na mě. Víš, ten glowstone je tak blbě, podívej se před sebe, jak je ten glowstone blbě. Já vím. Já jdu kopat tím. Bacha na lávu. A, prasku mě krumpáč. Květky? Jo. Počkej, jaká jdu těžit ruko. O, naštěstí se to těží docela rychle, ale to je dobrý. Tak. Jaký jsme tady úrovně, počkej. My jsme na 32, přijeli jsme moc nízko. Zkusíme tě kam jinam. Takže jsme fakt moc nízko. A třeba v dalším díle bychom mohli nějak ten portál do toho. Mm-hmm. Ty se v tom vyznáš, takže... Tak vyznám. Souřadnice pouště děleno 8 a máš souřadnice v metru. Děleno 8? Mhm. Že jeden blok... Normálně... Je, jeden blok metru je 8 bloků v reálu. Chápeš to, ne? No já to chápu. Tak já jsem nahoře. Já jdu tady do zpomalovací. Ale bez toho krumpáče, ty jo. Tak jako já... mohli bychom se vrátit do světa a něco dělat. Tak počkej, když jsme tady, tak tady prskou máme, ne? Přišli jsme tam v odsu, takže zkus to zkusit jít na druhou stranu. Já zkusím najít tu pevnost takovou. Co tady je? Aha,
ty jsi tam, já jsem šel nahoru. Chce mě řídit, když tam stavíš most. Aha, já už vidím toho ghasta. Já taky. Jdeme zabít? Čím nemáme luky? Máme meče. Určitě tam takhle to, že? Tak můžu jít odráže počkat na něj. Tak já jdu s tebou. OK. Ne. Je tady. Ale tamhle. Pojď sem. Už střílí. Jde to. To půjde, hele. Počkej. Vedle. Sakra. Jo. Ona střílí jenom po tobě. Tak ho zkus zabít, počkej. Pojď sem, pojď nahoru za mnou. Počkej, já tady tam mám teďka prostor, že? Já tady říkám takovou plošinu. Právě že já tu mám velkou plošinu, víš? Já taky. To bych chtěl ji nějak naštvat. Ale nebo co to je? Jak ho naštvat? Teď už je naštvaný. Aby šla po mě, víš? Tak já to mám zatím dobrý, počkej. Zrovna jak se vystavím, tak jde tam, jo? Kde tam tatě se střelí? On je v hlavě potopený. A stejně střílí. Tu ono to prostřelí skrz tu hlavu. Bacha. Vítej to ještě tak prosím tě. Tak, dobrý. Bacha, zase střílí. Letí. To se mi nepovedlo. Ale tam je. Já jsem ho chtěl zabít. Bacha. Já jsem ho chtěl zabít, sakra. Co tam maskuje? Bacha, toho malýho pigmena, jo, nehytneš. Nevykašlím se na co? Asi jo. Tak jak budeme mít luky, Bacha. Tak to... Ty, on trefil toho pigmena. A já ho netrefím já. Někam půjdem. Ale zabil jsem ho. Mrtvý. Kam půjdem teďkom? Já nevím, tady to vypadá, že nic moc není, tak... Já jsem si tam stavěl. No a pak jsme vlastně uviděli toho gasta, jdeme tam zpátky? Jo. Ale ta lava tu tak nebyla, ne? Třeba nevíš, že ani ne. Má možná mohla stýct. Má možná to jenom taká, ale jestli ho dotýct. No, tak. No, nevím, jestli jsem si pomohl. Nepomohl. Jo, jsem dole. Je tady něco? A. Já zkusím najít tu pevnost, to je docela velká. Ale, dobrý glowstone tady. Ten je hodně dobře tady ten. Když tak na mě prosím tě. Já teďka těžím glowstone. Co teďka děláš ty? Já kajsik jdu. Jo, tak čekej na mě prosím tě. Kam jsi šel? Aha, tamhle jsi. Ne, bo já to chci najde. Víš, jak půjdeme a úplně nebudem vědět, kde, odkud a tak. Jasně. Ne, tak radši ať jeden těží a jeden bude hledat, ne?
Kde? Kámo, co mi na video, když bys to potom našel? No tak by se sportl, ne? O, ty huby tam. Hej, tam je hodně široká láva, ty krásy, lepředu. Když by třeba boky, tak řekni. Vidíš tu širokou lávu před náma? Jo, vidím. Počkej jenom, teďka jsem tady. Jo, jo. Jsem tu. Nic tam není. Ne? Jak to tady tam vypadá? Pravoplatně jsem našel Stronghold. A pěkně. Jdem tam? Jasně, počkej, já jsem tak vezmu ještě tady ty Ghoststone a hnedka tam jdeme. A my nemáme krumpač. Máme bloky. Počkej. Vybíráš to ještě tak prosím tě dole. Já se tam jdu nějak zatím dostat. Postav slot? Ne, z boku. Je to tady hodně vysoký, ale... Jdu tady. A tak vedle. Aha, už jsme nahoře. Počkej, to takhle celý nezničí, takže tak. Sakra. No ta hlava. Víš, tam je tu širokou lávu? Jak tam teče? Bacha! Mrtvý. Bacha, tam je potom hnedka další. Já vím, kudma půjdem. Počkej, já ho zabiju. Tak já zabiju toho druhého. Bacha, tam je normální. Mám dvě kosti s něho. Tady ty černý můžou dropovat i uhlí. Tak, tady. Počkej, já si tady ukážu souřadní teď, ok? A ta metka za náma je další ghostou. Tak. No tady je ghostou. Pojď sem. No spawner. Na co? Nevím, na něco, já jsem se tam nedíval. Na takový ty žlutý potvory? Asi jo. Tak čekej, ještě bo já to chci postupně, víš, že hledat. Jasně. Já bych už konečně prostě ten kamenný meč. Od prvního dílu. Tu nic. A? Tak tuto je slepý, takže tu si můžeme dát poznačeno. Počkej, tak já jsem udělal takhle třeba shooter. A nebo takhle. Tak. A když je byl ten spawn? Čekej, tu tu nic, takže pojď. Čekej. Tuto je slepý. Vážně? Jo, tam. Tam nic není. No počkej, tam jsou ještě chodby vzadu. Kde? Tady, já. Ne. To je... Říkám, že to je slepý. Sady. Počkej na mě. No. Aha, tak tam nechoď. Dobře, jdeme tam. Osvědíš tak nějak ten spawner, osvěď ho. To bych musel mít s čím. Ty máš torče? Ne. Sakra. Ale umřel. A já umřu taky. Ale. Já umřu. Já umřu. Ne, já taky. Neumřu už. Už neumřu. Už mám půlku zase. Já ti ho seberu. Dobrý, sebral jsem ti věci, tak chceš, tak můžeš portnout. Pojď. Tepe... Leny... Goro. Čekej. Takže... Elma... T...
Ta mečík. Počkej, ještě něco ti dám. Tady ti dám nějaký bloky, tyhle bloky, tyhle bloky, tady. Ještě něco? Ne. Dobré. Tak. Meč do ruky a jdu na ně, musím ti pomoct. Aha. A kde jsou? Tady. Já tady došáhnu. Au. Neměli by se spawnout, ne, když jsem to obstavil. Ne. Teda aspoň doufám. Já jdu na něho. Kašli na něj. Tyčka tu vem. Tady je hnedka druhej naproti. Kašli na něj. Bacha, já supportu. Že jsem to schytil já zrovna. Tady tady nic není, takže jdeme na další most. Dneska co je vedle. Počkej. Vody. Bacha. Tu to dám takhle, jsem zastavil celé, že tam je to. Jasně. Spalme. Tady nic. Nic? Počkej, jsou pět. A jo, tady fakt nic není, sakra. Si jdu podívat tady. Bacha, ten byl tam je u té hlině, jak to zastavil, jo? Jo, tu jsou schody. Jo? A je tady něco? Chodba. Nic. Tady tež nic. Tady ale tu bychom se mohli vrátit, prozkoumáme ještě to a... Tak prozkoumáme nejdřív ten spodek. Však jo, já bych se chtěl nejraději dostat dovnitř. Tak tady. To je taková, kde jsem taková láva. Počkej, co tady? Nic? A nic tady je. Abych rád našel ty červené kytky, co jsou? Nedrvarty. No. Počkej, já se musím dojíst. Nic. Já se máme glowstone, nebo tak dva stavky těch bloků. Tady nic. Tady něco. Oh, lava. To bá, stavu. Schody? Je truhla. Co tam je? A golden chestplate a na koně. Ironové. Další? A za to beru. Tady ještě je možná být, co? Je tu? Hmm. Tu je balkonek. Aha. Tady to je někam vede. Jo. Oh. Paráda. Berem. Tak. A další druhá. Zlatý meče. Ty tady nechám. A tu to končí. Žiješ? Jo. Karu už tak nahoru. Bacha, tady ta žlutá. Co to je? Jsi šel nahoru? Jo. Bacha, jsou tady dva ty černí. Ty vole, to je ta lodka. Je, magma! Okay. Tyhle, kolik ty máš životů? Tyhle, to je svině. Zatím, oni jdou po mně. Sedu dojíst. Propoj nějaký? Jo. Kolik máme? Já mám dvě. Já nemám nic. A tady co je? Ale mohli bychom se vrátit. Počkej. Tady nic není dozadu potom. Kam se chceš vrátit?
to je plné. Čekám, že já jsem se ztratil. Supportní. A dobře, já jsem tady u těch brojty nedrobarty. Jo, dole, jo, dobré. Tak já jdu za tebou. A ta je druhá. Aha, ta už je vybraná. Kde jsi? Portuj. Proč? Tak, bo je to, že máš problémy. Tacha, jak to střílí. Tam nic. Čekej. Jsem chtěl zastat. Tu taky nic. Ne. Ne? Tady to vede dolů. Tady mě říkají, že to nikam nevede. No, asi ne. Tady jsou spory, které prostě vedou do zdi. To jsme vybrali. OK. Tady jsme též už byli, ty vody se. Jej! Jsi spadl do lavy? Jo. A vím, jak to udělat. Víš jak? No. Napiš si příkaz na port k sobě, ale ještě mě neportuj, jo? A já se připojím. Ačkej. A ty mě portneš hnedka. Typ, Goro... Na Lenny. Ačkej. Go, R, O, 4, 8, 8, Lenny. No, můžu? No, 3, 2, 1. Počkej. 3? Dva, jedna, teď. Portuj. Portuješ? Jaj. Dobrý. Ale mám kolem sebe černo. Tyhle jsem tam zaučil takový debilní rád. Počkej. A tak my jsme to prakticky už celé prošli. Jo, tak to tady zazděl. Jaj. Už mi štvo. Hej, au. Já tam zaučil takový debilní lávy, ty krásy, jsem na něj vůbec vysvětlil, já jsem to vůbec neviděl, tam byla díra. Tak. No, počkej, bychom... tady ještě něco. Aha, ne, to je prázdný. Takže my bychom se mohli vrátit už. A jsi šel teďka kudy? Supportní. Už jsem tě portil. Aha. Takže můžem se vrátit. A to jsem zde, do tamhle si. Ty vole, to si nemůžeš představit, jak jsem se teďka lekl. Fuh. Tu jsme asi, tu jsme byli. Tam jsme byli, co tam je? Tam jsme byli, ne? A ne, právě. Tam právě, že nic nebylo. Počkej, tady jsme ještě, tady jsme zastavili, aby na nás tekla ta láva, takže tady jsme ještě nebyli. Počkej, bacha. Já mám bloky, takže. Tak. A je to. Bacha. To bude spawner, bacha. Nechoď tam ještě, pojď zpátky. Kaši na to, už máme. A tak to tu zastavím takhle, cobblestone. OK, bacha letí, zrovna. Akorát to zastavil. Ahoj. Počkej. A přemýšlím, kudy jsme přišli. Já vím, kudy má. Jo, já už taky asi, počkej. Jasně, já už jsem tady. Kde seš? U sloupu. Jo. Přežiju, když to skočím? To jich mohl, co? Kudy to bylo? A já vím, kudy, pojď sem. Kde? Tak, pojď. To jsem si dal jenom takhle, že tam... Jasno. Aha, to je.
jsem bych potom to metru udělal i k tomu pevnosti. Taky musíme chodit tady tudy, ne? Kde jsi šlený? Mě to jedno, že? A jak to tak udělám? Počkej, jenom vás to zlobě. Žve? Tak, dobré. A tak... Mě to není zas tak daleko, myslím. Tak. Máš souřadnice? Mám. Jo? Jsi je fotil? Jsi je fotil, jo? Jo, i toho spawnera. Vlastně já jsem si je fotil u toho spawneru, čili to mám i s tím spawnerem. Prvním. No, co tady to? Nic. Jsme byli někde tamhle naproti, počkej, tady to nepůjde projít, půjde. Jo, já si myslím, že u té... Jo, já jsem u toho mostu našeho. Jo? Hliněného. Mhm. Jo, jsem nemusel pod to, jsem po dva boky, to byl. Tyhle, mohl jsem zdržit duchnu dolů zase. No ale fakt, pak bych tam udělal to metro, protože tady to je hodně nebezpečná cesta. No však, můžem si udělat tím metrem to k portálu tady. To zhruba víš, kudma. A... Jo to, že jsme udělali to metro, že by tam jedna cesta byla přímo k té pevnosti, že jsem dal třeba napojen na nějaký most. Jo, a teď mám kudma. My jsme vám nějak volil jsem jako věc nějaký škvíli, tak počkej. A vytěžíme ještě, ne? Vytěžíme? No. Pozbíjí to ještě tak prosím dědové. Dohýlovat. Oni jsme byli tady dole, si myslím. Tak, zkusím. Dobré. Přežiješ, pojď. Hlavně to bylo někde... Tu. Jasně, tady na tebe poškodně. Tady na tebe teka ta láva. Tu máme ty schody. Tady na tebe teka láva. Mně se zdá, že to je... Tady. Mám to. Mám to. Tak jdem zpátky? Asi jo. Počkej, bacha. Já tu udělám schody. Jasně. Počkej, to udělám zase já. Počkej. Já jsem měl jeden box. Jdeme zpátky. Už mi to se nechce portnout. A už. A venku je z klasika. A pršť. Jdem se vyspat, ne? Jo. Bacha. Vůbec. Jdeme rychle. Zapři za sebou. Je. Spím. Dále, přestane jí pršet. A, máš u sebe tady nějaký glowstone? Jo. Tak počkej, tak mě prostě dáš. Já ti tady opak hodím ten kvarc. A když já prostě ten glowstone, já s tou udělám boky. Tak, tu máš, a tu 20, máš. 20 metrů vartu, díky. To můžem to, a můžem si udělat potom nějaké ty elíky. Jo? Co? Takže, mám jeden stack bloku. Tak, 13.
mám bez dual bloku mám glas taky. Já se tady ne... Teď to můžeš vypnout, ty. Co? Co můžu vypnout? Tuhle zombiky a tedy. Mhm. Bude rád bych teďkom vybouchnul. Hej to. Ale máš sakerku, to si vezmi. Co to dělám? Tak. Kvarc nechat, obi. Já se dělám krumpáč, ty už máš? Nemám. Tak se budeš takhle dělat. K čemu? Tak já nevím, co chceš teďka dělat. Máme 40 minut na to čína, takže... 40 minut, takže jako já nevím. Myslíš, že co teďka budeme dělat? Tři... Styky, tady dva. Myslíš, že chceš zase třeba tady pokračovat na té věži? Na věži pokročit? Ne, tak co chceš dělat? Nevím. Tak můžeme jít do dolu zas. Tak jo, tak. Počkej, jak zavírej, sakra. Mám tady nic nevleze. Tak to můžeme jít s tou naší. Tak jdem? No jdem, pojď. Tak já už jdu. Tak kde jsi? Aha, ty jdeš vodou. Počkej, a máš torče? Jdem. Ty máš torče? Ne. Tak pojď, ne, si vzít. Ty jsi kde, doma? No. A potřebujeme uhlí, musíme prostě těžit uhlí. Tak. A styky mi někdo zebral. Jestli chceš já mám staky, tak já ti tady takhle stak můžu dát. Torčí. Jo, tak to je dobré, pojďme. A počkej. Ještě pro jistotu jeden krumpáč. A tak mi udělají taky ještě lištok. Ok. Čekej, já ti dám ten krumpáč. Pojď. Čekej, ne? Jo, to je to místo naše. Aha, tady máš ten krumpáč ještě. To je ještě ta pec minula. Jdeme. Tak jsme šli minule, tak... Jdeme za sebe do sebe? Jo. Sice jako mohli bychom pokračovat v těch, že ale... Tak ale to daleko. Už nikoli jsme to vytěžili nějak 200 bloků. Ale o to ne, že to je daleko. Někdy se třeba k tomu můžeme někdy vrátit, že? Jasně. Víš, tak prostě děno. Tak jo. Hlína. Řekni, že takhle, že jste celá šlo zase. OK. Že co? Že však řekni, kdyby zase si něco našel. A tak já už jsem našel goldy, ale to jsem ještě nekopal. To prostě jenom kopu před sebe. To vykopej, ne? To cestou zpátky, jak by. Cestou zpátky už nemusíš mít krumpáč. To už ti můžeš mi praspět, takže...
A tady je uhlí, tak já ho vezmu. Slyšel to zátah? Jo. Kolik to tam bylo? 6. Pěkně. Tak to už jsme si přinesli 3. Aha, mám švázo. To je ty suroviny, ne? Ježišmarja. Co pak štěrk? No co tam máš? A hlava. Bacha, taky tam budeš mít. Za obsidiánem, jo? Tady. Jo. Dávaj bacha. Našel jsi už? Nevím. To snad víš, jestli jsi šel přes závu nebo ne. Ještě ne, nenarazil. Tak. Nevím. A lapis, ten se hodí na enchantování. Už mě praskne krumpáč, to tobě. Ještě trošku mi vydrží, asi tak 10 bloků ještě. Já už mám červený. A už prasknu. Já jsem tam ještě s železo moc nebudem potřebovat, ne teďko. Tak, může se hodit do budoucna. Tak já se jak vím, že jsem to nevykopal, takže kdykoliv se tam můžu vrátit, že? A možná to by se chtěl vrátit třeba 200 bloků. Ale jak třeba bych nám chybělo, ne? Tak bych se vrátil jako z domova tu. Je tak? To je na začátku. A něco jsem našel. Ještě jsem si šel jaký prask. A vezu ty silver fish, ale. A redstone. Uhlí máš nalevo, napravo od sebe. Budu vykopat. Okay.
Další čelo, co tady mám? Diamanty! Počkej, ukáž, já se chci natočit. Vidíš? Nekopej. Pěkně, tak, vidíš. Bacha na lávu. Ale by se nespí do hlíka, máš pak večeří. Kolik? 6. Už jsi zpátky? No. To jsi velká prokopa. Já jsem se jenom chtěl podívat, jestli tam nebudu dia. Aha. Tak je, tak máme našich 6 diamantů, to je pěkný. A redstone, zlato. Bacha, lava. Kde? Před tebou někde bude. Já tady mám obsidian. A já už ji mám. Ale to je jenom jeden blok. Ale to hnedka. Oh, a tohle mi to spálilo, to nic. To jsme... Kde? Ještě daleko z těch druhých. Od těch prvních, co jsme kopali prvně. Jo. Ty jsi tam prokopal? Jo. Tak to máš ještě vždycky jeden blok zeď mezi sebou, ne? Jo, to jo, tak. Takže za chvilku odejde už i ten druhý kompáč. Tak se do toho asi vrátíme, až prskne. No, můžem. Tak já se vracím, že vím, že jsem tam ještě něco přešel, čili já už jdu zpátky. Však se taky něco nevíš, tak třeba na to železo nebo takový. Železo, já jsem to věděl. A redstone. Ty už jsi zpátky nebo ještě kopeš? Jdu zpátky už. Je. Se nemůžu dostat. Tak. Další železo tady mám. Krumpáčeš jak jeden dva boky a už nepraskne se. Či ten druhý. Že? Páchy? Máme natočeno 52 minut, tak. Co děláš? O. Tady bude další cesta. Tak počkej, jak mluvit. Popeme zase tady další hnedka a jdu kopat tady. A ještě vydrží. O, dia! Tak to bylo hodně dobrý. Tak. Máš krumpáč ještě? Jo. 3. Ale my jsme je tu nedávali, jako jestli si teďko myslíte. Ne. Kolik jich bylo? 6. Tak je. Počkej. Bacha na lava. Počkej. Teď to je tady. Počkej, já tady vrátím tuto, počkej.
Aha. Ten to bude takový ošemetný potom, až budeme kopat tady. Dobrý, zatím ne. To udělám poslední. A už mě praskoukl páč. Mě taky. Počkej, jak to dáme ještě rukou, ne ten jeden blok. Prosím, ho zničí, prosím tě. Je lapis. Kde? Tady. To bude zapomněl, tak počkej. Ale tak, ale ber to tak, když budem dělat ještě cestu na tu stranu a no. Tady takhle. Hodně často je. A mně se to tu nechce skákat. Tak to jak jsem jednoho těžo tam seděl. Tak. Se asi vracíme, ne? Jo. A tady nahoru vlastně ještě nemáme přístup, čili musíme po té vodě. A výborně. A já stopím. Ale já jsem hrdý na tu věž. Já taky. Povedla se ti. Já uklidím ty věci. Jejka, hele, je ta nostalgická hudba, takže... Tady doplácám ty točky na tom okolí. Tak, hotovo. Toče došly. Chceš to asi ukončit, ne? Pomalu asi, jo. Čekáte, jenom dám ještě přepalovat věci. A ukotím věci. Tak kam půjdem to ukončit? Můžem tady. Okay. Uhlí. Ale měli bychom si postavit nějaké místečko, kde budeme začínat video. Pravděcky by tam mohla být ta věž? Co to je to? Vůbec pro? Věž? Já bych si spíš něco postavil jakože... Nějaké schody a tam nějaký jakože 2x2. Aby byl výhled na to, co jsme tu všechno udělali, víš? Jasně. Počkej, já jsem ještě udělal kompáč. Může to být úplně třeba až nahoře, těch úplně nahoře skaly, že? No. A to zase není potom moc dobře vidět, to je fakt už moc vysoko. To je jedno, pojď, můžem to ukončit. OK. Můžem? Můžem. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zahrnete ho hodnotit a to jsme tam ještě viděli s tím, tak byli jsme v nedru, něco jsme natěžili, kolik jsme tam měli celkem dia? 12. Pěkně a my se vám to teda pro dnešek loučíme, ještě jednou děkujeme za shlédnutí a zase někdy ahoj. Čau.